Ale tady to všichni ztrácíte všechno. Kurva, dopadl mi zásob. Tamhle dokonce svítilna. To není moje. No, to je moje. Ah, tak to je tvoje. Tak jo. OK. Maj. Wow. Někde to je. Jeden! Fuck. Natáška je hned za rohem, vole. Za tady? Jo, podívej se. Tam stojí Jurgen. Vidíš? Mám tašku, prosím. Úplně napodobně.